Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál KO85 se věnuje rovnoměrnému přímočarému pohybu a úlohám. Zadání úlohy zní takto. Chlapec jde ze školy rychlostí metr za sekundu. V okamžiku, kdy je ve vzdálenosti 100 metrů od školy, vyjede za ním spolužák na jízdním kole rychlostí 5 metrů za sekundu. Za jakou dobu a v jaké vzdálenosti od školy chlapce dohoní? Řešte výpočtem i graficky. V úloze najdeme hlavní informace. První je ta, že chlapec jde rychlostí metr za sekundu a když byl ve vzdálenosti 100 metrů od školy, tak vyjel spolužák rychlostí 5 metrů za sekundu. Naším úkolem je zjistit dobu pohybu cyklisty, dobu pohybu chlapce a také, v jaké vzdálenosti od školy se oba setkají. Řešit máme nejen pomocí vzorečků, ale také pomocí grafu. Označíme si rychlost chlapce jako V s indexem H, a ta je metr za sekundu. Vzdálenost chlapce od školy v době, kdy vyjel právě jeho spolužák na kole, označíme S s indexem 0 a hodnota je 100 metrů. Rychlost spolužáka na kole označíme V s indexem S a jedná se o 5 metrů za sekundu. A máme zjistit dobu pohybu žáka na kole, která je mimochodem stejná jako doba pohybu chlapce, který jde ze školy. A také máme zjistit vzdálenost, ve které se oba setkají. Na zakreslení situace vidíme jako červeného žáka, který se pohybuje rychlostí metr za sekundu pěšky. A jako modrého vidíme žáka na kole, který se pohybuje pětkrát rychleji, který musí za určitý časový okamžik dohonit červeného spolužáka. Vzdálenost těchto dvou je 100 metrů, označili jsme si S indexem 0. Začneme měřit celou situaci a víme, že oba dva se musí setkat. Musí se setkat v nějaké vzdálenosti od školy, označíme S. A tato vzdálenost od školy se musí rovnat dráze, kterou urazí žák na kole. Za stejnou dobu, co se pohybuje žák na kole, tak ve vzdálenosti 100 metrů od školy vyšel červený a ten se pohybuje dráhou S indexem H. Jaké vzorečky budeme užívat při řešení této úlohy? Obecně platí, že dráha rovnoměrného přímočarého pohybu je definována jako součet S0 a V krát T. S0 je dráha, kterou měl hmotný bod uraženou před naším měřením, V je rychlost pohybu hmotného bodu a T je čas, po kterou se hmotný bod pohyboval od začátku našeho měření. Pokud aplikujeme obecný vztah na konkrétní řešení této úlohy, získáváme pro dráhu cyklisty označeno S indexem S vzorec VS krát TS, kde VS je rychlost cyklisty a TS je doba pohybu. Žádné S0 se zde nevyskytuje, protože jsme začali celou situaci měřit v době, kdy cyklista vyjel od školy. Dráha, kterou urazil v době, kdy jsme začali měření chlapec, tedy dráha označena S indexem H, je rovná součinu VH a TH, kde VH je rychlost, kterou se pohybuje chlapec, a TH je doba, kterou se pohybuje chlapec. Podívejme se na celý problém ještě i z grafického hlediska. Dráha cyklisty je zde zakreslena modře. Vidíme vzorec, vidíme vzdálenost od školy až k setkání. Dráha chlapce je zde zakreslena červeně. Vidíme vzdálenost od školy S0
a dráhu, kterou urazil následně chlapec až do místa setkání. A proto je zřejmé, že dráha, kterou urazil cyklista, musí být součtem dráhy chlapce a vzdálenosti, kterou měl chlapec od školy, když jsme začali měřit. Je nutné si uvědomit, že čas pohybu cyklisty i čas pohybu chlapce je stejný. Proto je zcela zbytečné, abychom tyto časy indexovali. Můžeme tedy nahradit t s indexem ch a t s indexem s jako jedno obyčejné t, abychom dokázali v rovnici vyjádřit neznámou. Tedy zrušíme index ch, zrušíme zároveň index s. Upravíme si rovnici tak, abychom měli pouze jedno rovná se, protože jsme dosadili za dráhu cyklisty, můžeme tímto způsobem rovnici opravit. A všimněme si, jaké veličiny známe a kolik máme neznámých. Rychlost chlapce známe, rychlost cyklisty známe, vzdálenost od školy chlapci známe, tedy zůstává nám pouze jediná neznámá a tou je právě čas či doba pohybu. Rovnice, která platí, je uvedena právě na obrazovce. Na levé straně máme součin rychlosti cyklisty a času, po který se pohyboval. A na pravé straně je vzdálenost chodce od školy, ke které jsme přičetli dráhu, kterou chodec následně ještě ušel do setkání. Vše máme oindexováno, tedy odpovídá to zadání. Z pravé strany si převedeme V krát T na stranu levou, tedy pouze jsme opsali VS krát T, převedli jsme V s indexem H krát T a zůstává nám na pravé straně rovnice S0. Vytkneme na levé straně T, čas, který je neznámou. V závorce nám zůstává VS minus VH. Pravá strana se neměnila. A vyjádříme si čas T. S0 je v čitateli a závorkou jsme nutně museli dělit. Tedy v závorce nám zůstává VS minus, stačí pouze dosadit, S0 100 metrů, rychlost cyklisty 5 metrů za sekundu, rychlost chlapce metr za sekundu, sekunda zapsána jako jednotka, 100 děleno 4 je 25 sekund. Zkusme si zrekapitulovat všechny informace, které o úloze již máme. První informace, tu jsme znali ze zadání, a to, že vzdálenost chlapce od školy, když jsme začali celou situaci sledovat, byla 100 metrů. Vypočítali jsme, že doba pohybu chlapce a zároveň doba pohybu spolužáka na kole je 25 sekund. A protože známe rychlosti jak chlapce, tak spolužáka na kole, tak si nyní již můžeme spočítat jejich dráhy, které urazili. Stačí pouze dosadit a to konkrétně rychlost metr za sekundu a 5 metrů za sekundu. Po dosazení vidíme dráha 1 x 25 metrů, což je 25 metrů. S0 víme, že je 100 metrů. A e-cyklisty také nahradíme 125 metrů. Vzdálenost jejich setkání od školy je tedy 125 metrů. Sedí nám i zkouška, protože jestliže S0 je 100 metrů, chlapec ušel 25 metrů, je to také 125 metrů. Závěrečné řešení úlohy je takové. Spolužák na jízdním kole dohoní kamaráda za 25 sekund ve vzdálenosti 125 metrů od školy. Podívejme se nyní na grafické řešení problému.
Cyklista v čase 0 sekund byl u školy, proto jeho vzdálenost je 0 metrů. A na konci celého děje, tedy v čase 25 sekund, označíme si do grafu, urazil 125 metrů. Vidíme tedy průsečík těchto hodnot. Tento průsečík si také označíme a spojíme počátek a konec našeho řešení. Získáváme tak graf pohybu cyklisty, který má i svůj zápis, protože víme, že dráha je V krát T, což odpovídá obecné rovnici grafu Y se rovná K krát X. Na začátku našeho měření v čase 0 sekund měl chlapec již vzdálenost od školy 100 metrů. Proto je značení v ose Y na hodnotě 100. Za 25 sekund se podařilo žákovi ujít 25 metrů, tedy byl ve vzdálenosti 125 metrů od školy. Získáváme tak další průsečík a je možné následně dva body spojit a tím získáme graf pohybu chlapce. Také je možné tento graf zapsat, ovšem je nutné, abychom uvedli jeho původní vzdálenost od školy, kdy jsme začali celou situaci měřit. Obecný vzorec pro tento graf je potom y se rovná b plus kx. Grafickým řešením jsou tedy dva grafy, které je možné spojit do jednoho. Viděli jsme před chvílí graf cyklisty, nyní vidíme graf chlapce a pokud je spojíme do jediného, vidíme zde, kde se setkali a kdy se setkali.